Dobrý den, u dalšího videa vás vítá Martina. Zajímají vás novinky Smart Notebooku 14? V tomto videu bych vám ráda ukázala Smart chytré kostky, což jsou interaktivní nástroje, které vám umožní zpestřit vaši hodinu matematiky i na druhém stupni. Pojďme se už na další stránce podívat, kde je najdete. Smart Notebook 14 vám nabízí novinky tady pod záložkou doplňky. Je tam spousta nových doplňků, jako je třeba GeoGebra, Smart Connect, Extreme Collaboration a chytré kostky. Když kliknu na chytré kostky, neboli Smart Blocks, tak se mi zobrazí taková malá tabulka. Můžu vybírat z několika typů kostek. Já už vím, že budu třeba v hodině s dětmi dělit, tak si připravím kostku na dělení. No a je to nástroj, který učitel může použít přímo v hodině bez přípravy, což je obrovská výhoda. Jednoduše stačí zvolit nějaké pero, napsat číslo a postupně potom ta čísla připojit k chytré kostce. Oni se tam vlastně importují a vytvoří příklad. K tomuto doporučuji kostku umístit na plochu a použít třeba stínování obrazovky, to znamená, že si zakryju příklad a těsně pod znaménkem rovná se nechám ukrytý výsledek. Kostek můžete dát na stránku také více a můžete s nimi pracovat i ve skupinách. Přeju vám, aby vám kostičky ve vašich hodinách dělaly radost. U dalšího videa se těším na viděnou.